Takže čau, jsem Kolda a tohle je challenge mlíko a kola. Takže já si tam dám první mlíčko. Zvědavé, jak to bude chutnat. Ty kráva, nervy jak svině. Black ice coffee. Ty píčo. A radši si tady dám ple. Tak na to. On to celkem dobrý. Fuj. Ta kola tam je dobrá, ale to mlíko ty vole, to bude sračková na pevný, vole. Ty vole. To dám, ale. To dáš? To je vždycky kola dobrá, a pak mlíko fuj, vole. Takže jsem to dal. Sledujte další videa, čau.